pane starosto. Když už vás tady máme, mohu vám položit jednu otázku? Ale jistě, poslušte si. Jestli dobře počítám, starostujete Kasjovicí měž 8. rokem. Co za dobu svého starostování považujete za největší počin? Tak myslím, že to byla stavba měšťanské školy. To máte pravdu, pane starosto. Vy ani netušíte, jak dobře nám ta škola slouží. A to se píše rok 2013. Krejčí. Ve 30. letech mají skutečně co ohánět, jelikož móda se oproti předešlému desetiletí výrazně změnila. V první řadě se objevil kostým a takzvané malé černé, dva typy univerzálního oblečení, které se nosí dodnes. Trávit čas sportem. Mnozí strávili většinu svého dne v pracovním oděvu, ale dámy se snažily být upraveny i při práci. Také máte slečno přešité šaty po tatínkovi nebo spíš po mamice? No dovolte. Vidíš, jaký pěkně, Lacino? Odborné závody mám víno.